Já vás všechny zdravím od vody. Jsme tady dneska u nás na jedné státní vodě, kousek od Hradce. Jsem tady s Honzou Vackem pod Matrixu. Zkusíme si trochu pochytat. Máme to tak jako trošku pojatý závodně. Jedeme z bedny. Ryby zatím tak nějak jako závodně nespolupracujou. Nebo spíše to jako na závodech. A uvidíme, co se nám podaří pochytat. No. Máme dneska s sebou takový karamelový, sladký krmení. Dost jemný, ale s malinkým přídavkem drcených peletek. Tak uvidíme, co to bude dělat. A jako druhý klasický obligátní pelety. Takový mix všeho chuť s troškou vločky. Tak uvidíme, jak to bude šlapat. Tak snad se něco pochytá a na videu něco uvidíte.
No, tak něco jsme si pochytali, nějaký perlíny na videu uvidíte. Moc se tam mluvit nebude, bude to spíš jako s podkresem, že nebylo o čem jako tak nějak debatovat. Jeden kapřík mě to utrh u břehu, možná slušnej, možná ne, ani jsem ho neviděl. Ale dneska jsme tady byli s Honzou Vackem, což mu díky, pokecali jsme, pochytali jsme něco a myslím, že se s ním uvidíme v zimě na nějakým Method Feederovým zimním speciálu. Jinak za 14 dní závody v Polsku, budete tam se mnou, uděláme nějaký video. Mějte se, čau.